Ahoj lidi, zdraví vás Artekles, vítejte u dalšího tutoriálového videa ze hry Dota 2. Dneska se podíváme na základní prvky ovládání a ukážeme si vlastně, jak to mám nastavené já, aby se případně ti, co v tom ještě nemají příliš jasno, mohli trošičku inspirovat a podívat se na to, jak vlastně to používám já. Podíváme se nejdřív na to, jaké mám nastavené vlastně zkratky na schopnosti. Ty jsou víceméně standardní až na tyhle ty dvě, ty většinou bývají defaultně nastavené trochu jinak, ale myslím si, že to závisí čistě na vás a tady si prostě můžete nastavit cokoliv, můžou to být čísla, můžete to nechat tak, jak to je, je to prostě čistě jenom na vašem uvážení. Dále tady máme předměty a tady mám vlastně Dčko, které tam klasicky nevidíte, myslím, že je tam místo toho Bčko a je tam ještě Zetko, což je samozřejmě blbost, protože ta hra počítá s tím, že máte anglickou klávesnici, takže doporučuji si to přepnout na Y, který máte vedle X. No a Dčko jsem si tam dal, protože hnedka vedle S, což je vlastně pro zastavení, to je zkrátka pro zastavení a je to vlastně velice blízko, takže se nemusíte nějak zbytečně přehmatávat, abyste použili item. Myslím si, že se to docela hodí. Já osobně to používám třeba na Dagon a na podobné věci. No a mám tam hlavně mezerník, který většinou slouží, myslím, k tomuhle, že zobrazíte poslední události, ale to já osobně vůbec nepoužívám a spíše používám mezerník právě pro itemy, které chci mít jakoby co nejblíž, které chci použít co nejrychleji, aniž bych se třeba měl nějak netrefit. Představte si třeba, že máte blink a teď se chcete blinknout někde a kdybyste to měli třeba na tomhle tlačítku, tak se může stát, že v té rychlosti se překliknete, zmáčknete místo toho Cčko, případně Y, no a najednou zjistíte, že vlastně jste přišli o drahocený čas a tím pádem třeba vás to může stát život. Takže Space je rozhodně dobrá klávesa na používání na ty nejdůležitější předměty, protože právě se málo kdy dá splést s jinými klávesami. Dále tady mám naučit se schopnost, to mám osobně nastavené na 4, protože původně to je myslím na písmenku O a písmenko O, když se podíváme na naši klávesnici, tak vidíme, že je naprosto na druhé straně od všech ostatních písmenek, které běžně využíváme v Dotě a většinou teda není moc praktické se přehmatávat někde skoro do druhé půlky klávesnice jenom kvůli toho, že si chceme naučit schopnost. Já osobně rád, velice rád, rychle vlastně vybírám ty schopnosti, které jsem se zrovna mohl naučit, takže dávám 4 a mám jistotu, mám to už tak naučené, že prostě ty skilly skilluju i hned a nemusím nějak zbytečně přehmatávat a tím pádem ztratit ten prstoklad na ostatních klávesách. Nejlepší statistiky už však mám normálně, protože to už většinou zase tak moc rozdíl není, takže to jsem nechal stejně. Pak tady máme Ačko. Ačko se dá použít na jednu krásnou věc, teda samozřejmě když nebereme v potaz deny, který je samozřejmě úplně jasný. Ačko se totiž dá použít, pokud někoho chaseujete a ten člověk je třeba ve fogu, neboli v takové mlze té černé, kterou prostě nevidíte, třeba mezi stroma vám někdy probíhá a vy, když kliknete na Ačko a levým klikem kdekoliv na to místo, kde si myslíte, že zrovna je, vlastně máte ten kurzor, tak ten hrdina poběží a bude hledat nejbližší možný cíl, na který může zaútočit. Výhoda je, že se ta vaše postava prostě nezastaví a poběží dál a bude se snažit najít ten aktivní cíl. Pokud to uděláte klasickým right clickem, tak je možné, že třeba proběhne nějak blbě přes strom, no a ztratíte toho, koho vlastně honíte. Takže Ačko je určitě zajímavá věc. Pohyb osobně používám pouze k jedné věci a to, když jdete na Roshana a náhodou narazíte na runu iluzí, můžete si vzít tu runu a ty iluze poslat pomocí tohoto tlačítka do Rošpitu a potom zaútočit na Roshana. No a Roshan vlastně zaútočí na ty iluze. Pokud byste tam poslali ty iluze klasicky pravým klikem, tak ať to může uděláte jakkoliv, třeba jenom pošlete do toho Rošpitu a nezaútočíte, případně s těma iluzema začnete do Roše útočit, tak ten Roš okamžitě obě iluze zničí. Je to taková nějaká jeho abilita. Takže to Mko je takovej trik, jak vlastně nechat ty iluze chvíli tankovat toho Roshana, aniž byste přišli o drahocené životy. Dále tady máme zastavit, to je samozřejmě velice, velice
podstatná věc, řekl bych, že bez toho se asi nikdo v Dotě neobejde. Můžete tím zastavovat různé spely, které se třeba chvilku kástí, mají třeba delší animaci, takže tím to zastavíte. Můžete tím samozřejmě si zlepšit svoje lastitování. Určitě, když se podíváte na moje videa, tak uvidíte, že si dost často zastavuju tu animaci toho útoku, abych lastitl právě v té chvíli, ve které to zrovna potřebuju. Dále tady máme potom nějakou držet pozici, to já osobně vůbec nepoužívám, vím, že někdo to používá, případně mi napište do komentářů, k čemu se to hodí, já osobně fakt jako jsem to snad nikdy nepoužil. Pak tady máme tři důležité zkratky, protože vím, že se mě právě někdo v komentářích ptal, jak mezi těma hrdinama a mezi iluzema přepínám tak rychle, tak právě tyhle ty tři tlačítka vám velice pomůžou. Na jedničku jsem si nabindoval hrdinu, na dvojku jsem si nabindoval hrdinu plus všechny další jednotky, které můžu kontrolovat, to znamená právě ty iluze a různé, já nevím, golema od Varloka nebo vlky od Likana a podobně. No a trojka, to jsou všechny ostatní jednotky kromě hrdiny, to znamená právě trojkou ovládám pouze ty iluze a potom si vlastně můžu střídat pomocí klikání na jedničky a trojky. Tohle je dost praktické, hlavně proto, že nemusíte jakoby bindovat ty postavy jednotlivě. Potom si vysvětlíme vlastně ovládání skupin a pochopíte, co tím myslím. No a poslední věc, kterou tu mám, ta je pouze pro vás, kteří máte vlastně myš, která má dvě boční tlačítka. Pomocí těchto dvou bočních tlačítek ovládám kurýra. Jedno tlačítko slouží k tomu, že když ho zmáčknu, tak stejně jako tohle tlačítko jednička mi vybere hrdinu, tak tohle tlačítko na myši mi vybere kurýra. Pomocí toho tlačítka vlastně já si potom ovládám kurýra těmito zkratkami, které vidíte tady. Ty si můžete taky libovolně nastavit, ale já doporučuji, abyste si nechali stejné zkratky, jako máte na schopnosti. Většinou teda používám jenom z těch tlačítek buď dvojité V, což vlastně ho zavolá do Secret Shopu nebo do tajného obchodu, případně R-ko jako zrychlení, pokud potřebujete toho kurýra zrychlit. To je určitě praktická věc a měli byste se naučit to používat. Jako člověk, který neumí správně používat kurýra pomocí zkratek, je víceméně k ničemu. Zabírá to strašně moc času, hrozně se na tom namotáte a Je to prostě zbytečné. Není to vůbec složitá věc, takže určitě se s tím naučte, párkrát si třeba zkuste založit lobby a lídíte si s kurýrem a uvidíte, že vám to velice brzy přijde do krve. Poslední tlačítko, které tady mám na myši, tak je doručit předměty kurýrem, což znamená, že pokud já na to tlačítko kliknu, tak kurýr vezme všechny moje věci ze steše, to znamená z nějakého toho inventáře, který je v bázi, vezme je a přinese mi je a pak se zase vrátí zpátky automaticky. Já už se o nic nestarám, já prostě jenom kliknu na tlačítko a on mi všechno přinese. Takže dobrá zkratka. Samozřejmě si to můžete namapovat na co chcete, pokud nemáte myš s nějakýma tlačítkama, můžete klidně použít nějaké tlačítka na klávesnici, je to opravdu jedno, já to pouze používám na té myši. Vím, že někteří na myš dávají třeba právě předměty, případně i ability, ovšem já v to nemám takovou důvěru a osobně mám ty tlačítka takové tuší, takže nemám prostě důvěru v to, jak rychle bych to třeba dokázal zmáčknout a proto to používám spíš na toho kurýra, kdy to zase není tak důležité. Pak tady máme nějaké otevřít obchod, koupit předměty z rychlého nákupu, taky docela praktická věc, bohužel to vůbec nepoužívám, klikám na to manuálně, takže tohle je určitě věc, na které bych měl ještě zapracovat, ale dá se samozřejmě taky to použít, že prostě když třeba umíráte a víte, že určitě umřete, tak právě pomocí těchto zkratek můžete si pomoct, jo, že si můžete vlastně koupit z rychlého nákupu věci, které máte už vybrané a je to lepší, než ztratit všechny zlata, je lepší prostě si nakoupit co nejvíc a potom vlastně nestratíte tolik. Pak tady máme nějaké akce kamery. Akce kamery jsou vlastně ovládání kamery pomocí šipek. Já osobně to vůbec nedoporučuju, protože za prvé šipky jsou úplně na druhé straně klávesnice. Znovu bych musel přehmatávat, je to naprostý nesmysl a neměl bych tím pádem ruce tam, kde mají být. Samozřejmě někteří se to nastavují na VSAD, podobně jako se ovládá kamera v dalších milionů hrách, ale problém je ten, že i když si potom přemapujete ty ostatní věci, jako jsou schopnosti a předměty na jiné tlačítka tak, aby se vám to vlastně nějakým způsobem nekrylo tady s těma kamerovýma, tak najednou
když chcete hýbat kamerou a zároveň ještě používat spely a zároveň ještě předměty, je to trošičku moc a zbytečně se uklikáte a myslím si, že vás to hodně omezí. Takže tohle z toho nepoužívat, pokud hrajete. Používejte si to, pokud se třeba díváte na hru, kterou hraje váš kamarád a chcete, aby ta kamera měla plynulejší přechody. Jinak vážně vůbec nepoužívat. Uchycení kamery, to je zajímavá věc, někteří profíci to používají, vím, že to používá třeba SingSing a mám pocit, že to používá i S4. Je to věc, která vlastně je taková trošku alternativní. Pohybujete trošku jinak vlastně s kamerou. Není to tak, že musíte najíždět kurzorem na kraje obrazovky, ale stačí prostě jenom smáčknout to tlačítko, na které si to nastavíte. Defaultně je to třeba prostřední tlačítko myši, to znamená to, se kterým vlastně scrollujete, tak když to promáčknete, tak se můžete podívat, že vlastně vám to trošku jezdí a někteří to mají rádi, někteří to nemají rádi. Záleží vážně na vás. Pokud si na to zvyknete, nic proti tomu. No, ještě bych chtěl rád probrat četovací kolečko. Vidíte, že tady v chatu máte dvě věci, buď fráze, anebo četovací kolečko. Osobně si myslím, že na fráze fráze jsou zbytečně složité, ke každé frázi byste totiž museli přiřadit jedno speciální tlačítko a přece jenom ten výběr těch tlačítek není úplně neomezený, takže já mnohem raději preferuji právě četovací kolečko, kde si sami můžete nastavit pomocí těchto výběrů různé věci, které vy sami si uznáte za vhodné, že potřebujete, a pokud vlastně zmáčknete tlačítko, které slouží k tomuto četovacímu kolečku, tak potom můžete pomocí vlastně pohybu kurzoru do stran vybírat jednotlivé věci a dávat tak svým spoluhráčům nějaké signály, které vám třeba můžou zachránit život, případně zjednodušit prostě nějak komunikaci. Takže určitě používejte, tohle je skvělá věc a kdo to neumí používat, tak je blázen. Tak, dále tady máme ještě snad jedinou věc, kterou chci probrat, a to je ovládání skupin. Ovládání skupin slouží většinou k tomu, že si můžete nabindovat na jednotlivé vlastně skupiny libovolné vlastně, teď abych se v tom nezamotal. Můžete si tam nabindovat libovolné jednotky, to znamená, mám 5 mípů, mám tady 6 skupin, takže na skupinu 1 si dám jednoho mípa, na skupinu 2 druhého mípa, na skupinu 3 třetího mípa a tak dále, až budu mít všech 5 takhle hezky nabindovaných a potom si můžu pomocí 1, 2, 3, 4, 5 překlikávat mezi jednotlivýma mípama. Myslím si, že tohle je právě jeden z mála takových událostí, které vy vlastně můžete používat k tomu, nebo je to výhodnější, když to používáte, než právě tady tohle, co používám já. A já osobně prostě preferuju spíš tyhle tři základní věci. Přijde mi to jednodušší. Tab je, já osobně si to nastavuju teda přepínání jednotek ve skupině na tab. Je to dobrá věc, když hrajete třeba Pandu, nebo teda jako Brewmastera, kterého jsem hrál teďka v minulém videu, tak jste mohli vědět, že jsem přepínal mezi těma třema spiritama, nebo mezi těma třema prostě menšíma pandama, a dělal jsem to právě pomocí tohoto tlačítka, které vám přepíná mezi všema jednotkama, které máte zrovna označené. To je vážně pozitivní věc. Ještě bych rád připomněl, že pokud si nabindujete třeba všechny ty mípy, tak pokud vypnete hru a budete hrát další a zase budete hrát mípa, tak už vám to zůstane uložené. Pokud si však zahrajete jiného hrdinu, tak si to musíte znova nabindovat. Binduje se to stiskem klávesy Ctrl plus to tlačítko, které si tady nastavíte. To znamená, kdybych si tady nastavil jedničku, tak zmáčknu Ctrl 1, když mám označenou tu postavu, a potom už když zmáčknu jedničku, tak vlastně označím tu postavu. Ještě se můžeme podívat teda na možnosti, tady je pár docela praktických věcí, které byste mohli teda zkusit. Za prvé zrušit automatický útok, to je naprostá blbost, většinou vás to může stát život úplně zbytečně, nechcete nic, co vlastně sami nepotřebujete, ale já osobně mám rád, když zapínám automatický útok po seslání kouzla. To ale však záleží na vás. Pak tady máme automatický nákup předmětů, to příliš nedoporučuji. To je vážně jenom pro ty hodně velký začátečníky, ale vážně si myslím, že je lepší to nechat deaktivované. Dále tady máme automaticky označit vyvolané jednotky. To je docela fajn.
Ovšem jsou taky případy, kdy vám to naopak může ublížit. Například, já nevím, no prostě, když hrajete, tak vám to označí ty jednotky. To znamená, když vy běžíte někde s vaší postavou a teď hrajete třeba Warlocka, dejme tomu, hodíte toho golema, no a potom s tou postavou samozřejmě běháte někde pryč, no a ten golem začne běhat stejně jako ta vaše postava. Tohle třeba vy nechcete, vy chcete, aby ten golem spadnul na zem a začal útočit do nejbližšího cíle, který ho prostě naštve, takže tam si myslím, že třeba je lepší tohle to mít vypnuté, ale samozřejmě dá se to udělat, že si to zapnete a v některých situacích se to hodí, takže určitě musíte vyzkoušet všechny různé varianty a uvidíte, jestli vám to vyhovuje nebo ne. Dvojklikem schopnost na sebe je další perfektní věc. Můžete tak aktivovat některé spely, které vlastně, řekněme, není příliš praktické používat spely vlastně klikem myši, pokud je chcete používat na sebe. Pokud něco chcete použít na sebe, dejme tomu, že jste Dazzle a máte takový ten Shallow Grave, taková ta nesmrtelnost částečná, tak ta je lepší, pokud se nastaví tím dvojklikem a můžete potom krásně na sebe hodit Shallow Grave, aniž byste se museli hledat mezi těma hordama dalších jednotek, mezi kterými běháte. Takže tohle to určitě používám a myslím, že byste mohli taky. Dvojklik je super. Sjednocené příkazy jednotek, pokud držíte klávesu Control, tak budou všechny jednotky dělat to, co jim řeknete. Tohle je víceméně suplování toho mého tlačítka 3, což je vlastně, teda tlačítka 2, což je vlastně tohle, to vybrat všechny jednotky. Osobně to nepoužívám a myslím si, že to není zase tak praktické. Tohle je vážně důležitá věc. Teleportování přeruší příkaz zastavit. Většinou se vám totiž stane, že když se teleportujete, tak ze začátku prostě nějak ještě nedokážete odhadnout, jak dlouho přesně ten teleport trvá a kliknete třeba dřív a tím pádem se to teleportování přeruší a váš hrdina se začne hýbat. To my samozřejmě nechceme. My chceme dát teleport a začít se hýbat, až když se teleportujeme. To znamená, pokud tohle to zapnete, tak tohle docílíte a vlastně se vyhnete nějakým zbytečným přešlapům. Rozhodně doporučuju. Držení klávesy Alt zvýrazní hrdinu. To je zase další relativní věc. Nemusíte to mít, ale já osobně to používám. Je to vážně na vás. Vlastně zviditelní to vašeho hrdinu na mapě. Není to moc důležitý, ale je to docela příjemný. Další věci jsou fakt jenom jako, to si můžete pročíst, myslím, že tady vždycky, když na tom necháte ten kurzor, tak vám vlastně vyskočí většinou, co to dělá, pokud to jsou nějaké složitější věci, takže to si přečtěte a můžete to používat, pokud chcete. Další věci, co se ještě podívejte, tady minimapa, můžete používat třeba ikony hrdinů. To je fajn, protože pokud použijete ikony hrdinů, tak místo těch křížků tam budou ikonky jednotlivých hrdinů a vy vidíte vlastně, co se tam děje. Vidíte, kdo tam přesně je a nemusíte vidět, jakou mají barvu. Nastavení kamery, čistě zase na vás. Vyzkoušejte si, pohýbejte si s kamerou. Většinou chcete dosáhnout toho, aby kamera nejezdila příliš rychle, ale zároveň, aby nejezdila příliš pomalu, takže nějaká zlatá střední cesta. Zkoušejte a jednou určitě narazíte na nastavení, které vám osobně vyhovuje úplně nejvíc. Já myslím, že to je asi úplně všechno, co jsme tady mohli probrat. Tady pak jsou ještě další nastavení hudby a dalších blbinek. To už záleží na vás, jak vy si nastavíte zvuk, případně grafiku. Vidíte, že já tady toho mám spoustu vypnutého. Je to kvůli toho, že nemám tak výkonný počítač, abych si všecko zapínal naplno a ještě k tomu vlastně streamoval, takže mám spoustu věcí vyplých. Minimálně si můžete vypnout třeba animaci portrétu, to je tam úplně k ničemu, je to jenom takové pozlátko a vůbec ničemu to vlastně neslouží, takže ani vám to nějak neznusí hru, jenom se ten hrdina, kterého máte tady v tom rožku, tady v té kostičce, tak se nebude hýbat, ale je to pořád stejný a viděl jsem, že i spousta profíků tyhle ty animace vypíná. To je asi tak všechno pro toto video, doufám, že jsem zodpověděl úplně všechno, co vás zajímá. Pokud vás zajímá ještě něco dalšího, určitě mi dejte vidět do komentářů, ať vím, co vlastně ještě dalšího probrat s váma, případně jestli něčemu nerozumíte, určitě mi dejte vědět a já se vám pokusím to tak nějak laicky vysvětlit, aby to bylo srozumitelné.
Díky za zhlédnutí a mějte se fanfárově. Čau.